Dneska máme den, no nemám mě až tolik, tak potom se mu nemluví, tak je uvážený tak dopředu. Jinak dneska máme nový výlet, jsme v Chomutově, tam máme někde auto a jedeme autobusem do Křímova a pak jdem pěšky. Takže to se bude se tam dá. A on mě naštvaný, protože musí tahat baťoch, chudák. Tak jdem. Teď jsme na autobusáku a čekáme na autobus, až přijede a pak pojedeme tam, kam máme. Tak ty máme hezký Chomutovský autobusák. Takhle jak to tady vypadá. A autobus má přijet tam tuď ze zadu. A pak je to Přímová takhle, autobusem. Ten nevypadáš jak moc šťastně. Jo, to je hezký. To si odzoomuju. No jo. Tak, už to pomalu začíná, je to hezký výhled. Tady nás dežuje tady ten automobil, co je na sníh. Tak pěkný to tady máme. Tak zatím jdeme, cesta je dost dobrá, dost dobře upravená. A jo. Jinak stopujeme jednu ženskou, která tady chodí. Teďko koukáme, že tu zazmatkovala, že se tady otáčela. A je pořád šla dolů. Ale nejsou stopy, aby šla nahoru, tak ji zkusíme vystupovat, jestli je třeba v pořádku. Protože tady asi čurává. No, jdeme dál, jdeme vystupovat dál. Tady je otočený stop, počíva tam má zase nahoru. OK, jdeme dál teda. OK, takže jinak co, dobrý. Mrznou mi ruce, takže natáčím krátký video. OK, tak hudba nás tečko. Zradila, jako mi to ptáka, co tam lítá v vodě. Čau, nic nemáme pro tebe. Takže teďko jsem navrhl, co budeme dělat, že si budeme povídat. Tak co, jak jsi se měl tento rok? Ale nic, tak jdeme dám. No, jako my jako moc nemáme jako zajímavý video, prostě my furt jdeme, teď nevíme, co to je, asi nějaká sypnice. A teď máme přehradu Šimovskou. A to chvilku bet má. A jinak už asi jdeme do dvou, jako. Jdeme dál. Takže jsme došli k druhému mlýnu. Máme tady pauzu nějakou kouřovou. Jde si bavit. Mě trapný rameno. Začíná být má jakoby. Jo, máme to otočený. Ahoj. Takže takhle nějak. Tady znovu. Tady dvoj mlýn, ty se jdeš bavit, tam je auto. A mě bolí rameno. Takže všechno začnu. Jak se ti líbí výlet? Pohoda, krásný. Jdeš to ještě dolů? Ahoj, zapojí to rameno, ahoj, nebojí to rameno. OK, půjdem. Začíná být tma. My teď zpíváme, nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco divného. Navčla holka kluka nešťastného. A zamilovala se do něho. Co je, vole? Se lekáš, vole. A pořád jdeme pod mě. Samé ty vůbec si to mají sebřevit vymyšlený, vole. Ho tam zoom. A kdeš už? Proč tady jsou tvé? Ještě běží za námi, běží. OK, jdeme dál. To je pořád dál. Jo, koukám, no, to mají vytuněný, vole. Já bych ho dal na kouvej, na auto. A jo bych. Bohužel nemá kde spát, tak musí chudák spát tady, takže si myslím si, že spí v celé, protože... už se budí chudák.